Vítám vás u dalšího podcastu z filmové tvorby kolem filmu a televize. Mám před sebou Petra Pokorného, což je legenda mezi zvukaři. Kdo jenom se trošku mihnul v té oblasti, tak ho zná. Petře, na čem teď pracuješ v tom zvuku? Vím o tobě, že mícháš různé alba od Leny počínaje až po Bubíko konče. Vlastně se o tebe neustále ty muzikanti perou, nahráváš živé live, natáčíš pořady, například Budiště nebo Draci vrnci. Prostě máš to portfolio už dneska poměrně velmi široké. Co je vlastně na tom, na té zvukařině nejtěžší? Můžeš se tak trošku nad tím zamyslet a zrekapitulovat tady tu oblast? Tak jenom krátce, já jsem v podstatě analogový zvukař, pocházím ještě ze času, kdy se točilo na točící pásek, teda magnetický pásek, dneska se ta doba trochu posunula do digitální úrovně a to značí, že celé se to posunulo, zejména potom v postprodukci, protože digitál jako takový umožňuje mnohem větší možnosti jako následného zpracování zvuku, ale to, co zůstalo to, že ten zvuk se napřed musí dobře natočit. To značí práce s mikrofonem, výběr mikrofonu a dobrý záznam. Potom ta následná postprodukce už je otázka v podstatě technologická, jo. Ale největší důraz, a jak ve filmu, tak v muzice, bych kladl na prvotní snímání zvuku. Máš nějaký tip třeba pro začínajícího zvukaře, jako na co si má dávat pozor, co si třeba dělal za chybu a časem si zjistil, že se to dá dělat jinak? No, nedá se to tak definovat, protože spousta věcí, existuje spousta literatury, existují školy, které vyučují tohleto, ale vzhledem k tomu, jak celkem dynamicky jde ten vývoj technologie dopředu, tak neexistuje v podstatě nějaký můstr na to, jak to udělat dobře, protože mikrofony se mění v podstatě z roku na rok. Jo, akorát zůstávají legendy mikrofony Shure SM58, Neumann U87, tyhle ty věci, ale v zásadě furt se to posouvá, takže člověk furt musí přicházet na to, jak to udělat líp a líp. Já o tobě ale vím, že ty neustále jako objevuješ, když si říkáš, že jsi analogový, tak v podstatě jeden z mála zvukařů, jako té, dejme tomu, starší generace si přešel poměrně přes ty UADY, prostě pluginy, že to zkoumáš a vlastně na tom digitálu si celkem jako doma. No tak digitál je digitál. Digitál má svoje výhody a svoje nevýhody. Nechtěl bych se pouštět do rozboru pocitové záležitosti, kdy někdo tvrdí, že pozná digitální záznam, někdo pozná analogový, ale v každém případě ten analogový záznam je pocitově takzvaně měkčí. Jo. A to zejména u plugin těch digitálních audio softwaru, jo, takže dneska de facto, tak aby se zachoval luxus editační, tak se k tomu insertem připojují v podstatě analogové periféry jako hardware, to značí reverby, kompresory, limitry, to všechno se tam zapojuje v podstatě ještě jakoby staré analogové s tím, že to zpracování potom už je snazší, ale zůstane tam to. Nahrazuje to firma UA jako Universal Audio, ale má to taky svoje rezervy tohleto. Co by si jako lidsky poradil zvukařům, když začínají, nebo naopak, když prostě už to dělají léta a vlastně už je to třeba začíná i nudit. Ta zvukařina není vůbec jednoduchá, protože si myslím, že na tu psychiku celkem nikdy sedět prostě u toho kompu a pořád poslouchat dokola to samé. Není to jako až příliš náročné jako povolání? No ono, nedá se říct zvukařina jako zvukařina, protože zvukařina má miliony disciplín.
To značí, existuje zvukař filmový, zvukař, který ozvučuje na place kapely, zvukař, který natáčí desky, zvukař dubbingový, zvukař divadelní a všechno to má odlišnosti, to značí, že zvukař, který dobře ozvučuje kapelu, ještě nemusí tu kapelu dobře natočit, jako na záznam, a smíchat. Jo? To jsou dvě různé disciplíny. Zvukař, který dobře vysílá v televizi nebo v rozhlase, živé live vysílání, tak nemusí být dobrý dubbingový zvukař. Jo? Každá ta disciplína má svoje záležitosti, takže nedá se říct takhle jednoduše, čeho by se ti lidi měli vyvarovat, protože každá ta oblast vyžaduje svoje. Neřešil jsi něco v poslední době, co tě překvapilo? Přece jenom pořád vlastně každý úkol vlastně přináší nějaké nové možnosti řešení. A třeba něco, co tě zaskočilo? Zaskočilo? To už pokaždé vždycky mě něco zaskočilo. Takže každé natáčení... Co? Protože kolem toho jsou lidi, ten zvukař není osamocený, zvukař je vždycky součástí nějakého vyššího plánu a jsou kolem toho lidi, takže je tam režisér, muzikanti, herci, je tam spousta lidí, kteří se kolem toho motá, a takže mě víceméně zaskakují lidi než ta vlastní práce. Zvukař. Chtěl jsi být vždycky zvukařem, já vím o tom, že hraješ výborně na kytaru. Můžeš prozradit něco o sobě, jak se vlastně takový člověk dostane ke zvukařině? Je to tím, že jsi hrál v kapele? 90% mých kolegů jsou muzikanti. Jo? Jako zvukaři, kteří se zabývají hudbou, jsou bývalí muzikanti nebo současní. Ono, kdysi to bylo totiž tak, že ta kapela nemohla nahrát, a teď se vracím do starých analogových časů, žádný ani demo snímek, protože nebylo dostupné nahrávací zařízení. A nebo bylo tak drahé, že si to de facto nikdo nemohl dovolit. Jo? Takže kapela, která chtěla natočit si desku nebo snímek nebo něco, musela do regulérních nahrávacích studií, což bylo Mozarteum, Karlín a rozhlasová studia, jakoby taková. Jo. Tam se to dalo dělat, jo, a tam na to byly v podstatě technické možnosti. Jo. Takže všichni z mojí doby se dostali k tomu zvuku, krom těch, kteří teda šli na školu, protože se to vyučuje, nebo vyučovalo tenkrát na Filmové akademii a v Praze. Dneska už existuje i ve Zlíně škola a myslím v Čímelicích je střední škola. Ale tenkrát to bylo dost úzkoprofilové, jako na to se nedostal každý, takže v podstatě každý přes tu muziku, a to byl i můj případ, se dostal v podstatě za ten mixážní pult. Máš nějaké jakoby práce, na které jsi hrdý? Máš něco v sobě, co si říkáš, to se povedlo, anebo naopak ne třeba? No, tak vždycky se něco nepovede, to nikdo nemůže. Ale co teď rád dělám, tak já dělám pro Planetárium v Ostravě, to dělám rád, protože to už se dělá v 5.1 kanálu, takzvaný surround. A je to technicky zajímavá práce. To dělám rád, je to taková vyšší tížčí zvukařská. Tak jsme si povídali s Petrem Pokorným, známou legendou mezi zvukaři. Těší se na vás příště, Vladě Mráz. Ahoj.